Tak klidně jí pomozte, kluci. Já nevím, já fakt nevím, Davídko, teď to vidíš, že to je zabalený. Péťo, tak si klidně skočte ještě pro jedny nůžky a stříhejte. Bacha, Krištofku, mám... Může, sundavejte. Když to najde Anetce se jako sametný, tak jí pomozte. A bacha, ne tak hluboko. Že nevíš, co tam nedělá. Dobrý, nech ho, teď mu to šlo. Co tam šustí? Hračky. Můžete mluvit přeříct. Jo. Tak plišáci. No tak to stačí taky tam to plišáci. Teda. Můžeme je vyndat. Vyndejte si to. Co to je? To je pokručka nějaká. Ukáž. Já ti ukážu pak, co se s ní dělá. Ježíš. Ukažte. Jo, to si přečteme. Tak to přečti, Péťo. Tak, počkejte, napsali nám nějaký dopis. No, přečti ho. No tak čti, zkus to. No jasně. Kryšo, vydržte. Andísku. No. Andy. Cooperation. Je tam cooperation? Aha. Thanks for all. Tak co tam bylo, Péťo? Zkusíš to přeložit? Drahá Štěpánko a český týber. No. Se tohle gratuluje. Greetings. Pozdrav. Pozdravy. Pozdrav. Posílají. Posílají Baša, to je jméno té paní učitelky. Tým. Ano. Super. Tak, přátelé, poděkujte jim. Pojďte k sobě, dejte ty věci k sobě. Tak, pojď, Andisku, dejte ty věci k sobě. Musíte k sobě, Adámku, já tě vůbec nevidím. Ještě víc. Andy, ty dneska vůbec neslyšíš. Tak, a vy už všichni víte, co jim máte říct. Tak, a zakřičte. Ready, steady, go! Dejte to nahoru, ať to všichni vidí. Výborně.